žádnou, to jsme ujeli. Na krála, máme krála chudobného, ale za to poctivého. Děkuji vám za tyto dary, kterýma jste krála obdarovali. Jilo Mílo. Jilo Mílo, můj koníček hlavuši je, že Maňa svačí nového svého muža velice čas obíjí. Jilo Mílo. Děkujeme vám za tento dar a pojedeme za zhodu dál. Jilo Mílo. Ale co to je, já vám nepovím, ale tetičku teď některou potřádají, mám tím, že Mílo, Mílo, děkujeme za tyto dary, který má strašného krála obdarovaný. A už musíme dál. On nám určitě na krála něco přispěje. Nemáme. Nám přispěje něco do královny kasy. Nemáme. Rozmyslí si to. Mám aj druhou zloku. Na tomto domě sedí holubů párek a já ti, pane, děkuju za tento dárek. Hilo, hilo. Kroušu, poslouchaj. Já bych to nezváděl na sedlo. Hilo, hilo, je to tady zlý bolonek a pro krála by se našlo pár korunek. Hilo, hilo. Tam nevíš, to je král. Tady mám se lízlo. Jak mám dát? Mílo, Mílo! Mílo, Mílo, děkuji vám za tento dar! Však jsem se vás taky nahledal! Mílo, Mílo! Který jste našeho krála podarovali. Já se nemusíte jenom tak vyzbrojit, abyste si mohli mojeho hodného koně pohladit. A krok. Hoši, vy nic nebudete hilom hálom? Vám se nechce už, co? No, já vám věřím, je to moc. Pohodě, hoši, držte se. Mílo, Mílo, tento striček má peknou čepicu, na to zbalí kde jakou děvčicu. Mílo, Mílo! Mílo, Mílo, na to paní má pěkný šátek, což je snad nějaký svátek. Mílo, Mílo! Ale ne vzadu, ten jste neviděli. Mílo, Mílo, dneska je obloha jako cedník a tato paní má pěkný barevný deštník. Mílo, Mílo! Mílo, Mílo, vidíš snad bývalého krále? Mílo, Mílo! Kdy jsi jeho krála? Prosím? Kdy jsi jeho krála? 2010. 2010, jak se jmenuješ? Adam Joura. Tak, jak vzpomínáš na tuto čest? Dobré, nebo tak, jako, jel bych znova. Ale tak uvidím, za dva roky jako jezdit pojedu, tak se těším. Teďka jsi nemohla jet, nebo? Ne, tak ono se jezdí od 16, já mě 14. Aha, takže držím ti palce. Jo, děkuji. Ahoj. Tak hoši, jak vidíte jízdu králu? Normálně, protože my tady jsme pracovně, takže my sbíráme tady odpad po koních.
Pokolikáte to děláte? Už to děláte nějaký ten... Dlouho. Druhou sezónu, to vždycky o dva roky, tak... Je to furt stejné? Furt stejné, protože jak jsou hody, tak je to samé, jak jízda králu. Takže hej, furt najdu to pěkné. A je to pěkné. Tak děkuju, chlapi, děkuju.